pozor na to, tam nesmí propadnout. Kde jsme? Kde jsme? Áro! Pojď, vole! To není možný! Vyvadí, vole, pojď, pojď! Pojďte k sobě, ale! Dobrá, kule, pojď za ním, pojď za ním! Nevadí, nevadí, připra si to, dobře, dobře, pojď! Návrat, k sobě! Nebo to se do hry. Dobře. Hej, vidíte, tam půjdeme na to byl gol, ty vole. Sformuj, sformuj, pojď, řekni. Sobě, sobě, vyhraj to. Dobře. Nevadí, dobře, Martine, dobře. Znova, nalez tam. Dobře, dobře. Tipko! Vystup tam! Vystup! A už pozor na to, musíte vystoupit, jdeme tím obrany. Nedržte balon. Nebyl, nebyl! Nebyl! Pojď, Martine! Nemá nabídku! Dobře, dobře! Dobře, se! Dobře, dobře, výborně. Dobře, Milane, to je ono. Druhá strana. Pozor na to! Tam sám! Ale dobře, dobře, vy se napřed, pane, vy se to zamčujete. Noč hru! Ano! Dej to pod sebe, Hergo! Reaguj, reaguj! Pojď proti balónu! Jsou krásný balóny! Tak jsem zvědavý. Voda dobře, ale dobře! Dobře, dobře! Otoč to! Hej to, ty vrahu! Dneskejte 4 góly! Romane, můžu skončit kariéru. Zara,
OK. Ženio, dobře. Dobře, Marta, výborně. Podané. Zalep to. Dobře. Koukej se! Ano! Výborně!